Szép napot kívánok mindenkinek! Pro studijní účely jsem napsala tuto krátkou básničku. Název má Kétkedőknek. Ne kérdezd, a holnap mit hoz, füstöt-e vagy tiszta lángot. Mint a tölgyfa, állj a szélben, s nézd a változó világot. Kérdezni znamená ptát se, tedy ptej se. V záporu je to tedy ne kérdezd. V záporu oddělujeme, tedy ne, v maďarštině nemáme jako v češtině, že bychom spolu psali zápor, takže ne kérdezd. O holnap, zítřek, zítra. Mit je co, tedy tvar ve čtvrtém pádu v akuzativu od tázacího zájmena my. Hoz, hozny, přinášet, nést. Füst, kouř, ve čtvrtém pádu füstöt. Je tázačí částice připojována za slovo, která odpovídá českému zda nebo li. Voď je nebo a nebo. Tisto, čistý. Láng je plamen, lángot je plamen v akuzativu. Mint jako, o tölgyfa je dub, ten strom. Állni, aj, stůj, rozkazovací způsob od slovesa stát. O szél je vítr, szélben ve větru, inesiu s koncovkou ben. Š je zkrácená forma od slova iš a je to taková básnická forma, setkáváme se s ní v literatuře, jak v próze, tak i v poezii. Nést je dívat se, hledět. Nést, dívej se, hleď, rozkazovací způsob. Változo, měnící se. Je to opět od slovesa változik, változny, měnit se. O világ, svět, világot. Opět svět v akuzativu. Název, tedy kétkedőknek, můžeme přeložit pochybovačům anebo těm, kteří pochybují o něčem. Tak tady máme už ty verše. Ne kérdezd, a holnap mit hoz, neptej se, co zítřek přinese, füstöt-e vagy tiszta lángot. Zda jen kouř nebo čistý plamen. Mint a tölgyfa, állj a szélben, jako dub stůj pevně ve větru, s nézd a változó világot. A hleď, jak se mění svět. Děkuji za pozornost. Köszönöm.